Dobrý den. Listopad je za námi, za posledních 30 dní se toho hodně odehrálo. Přiblížíme vám nové číslo časopisu JGčko, jazykové kurzy v Anglii i Francii, zkoušky DELF a také nevídaný úspěch jednoho z profesorů. Začneme však jednou dlouhodobou akcí, kterou vám přiblíží Jiří Kubánek. Je listopadové pondělí 7 hodin ráno, což pro všechny studenty JRGIMu naskytlo nevídanou možnost, a to zabruslit si zde ve studentské aréně. Vidím, že máš hokejku, jak si tady užíváte? Je to výborný, určitě ocením tady tu možnost chodit si zahrát každý ráno a skvělý, dobrá šance. Tak holky, jak se vám to tady líbí? Super, jo, je to tady hezoučký. Je to tady boží. Užíváme si to, protože naše kamarádka to slaví s náma 17. Takže prostě boží, boží. Tak určitě je to dobrý, samozřejmě je to zase něco jiného než normální tělocvik a je to super. Myslím si, že to je dobrá věc na to projet se, protáhnout svaly pěkně před školou ráno a trochu si tady užít zábavy, než člověk se vrhne na těch 9 hodin, který má. Tak já jsem tady poprvé za tento rok a já si že super. No super, já ráda chodím běhat ráno, když je takováhle zima, tak tohle je mnohem lepší. Takže paráda. Je to úžasný, je strašně super, že vymysleli něco, jak se prostě zabavit mimo tělocvik, když se opravuje velká tělocvična. Na závěr ještě doplním, že před Vánoci, v poslední školní den roku 2015, se bude ve Svijanské aréně o 10 hodin konat utkání v ledním hokeji. Od 11 hodin bude pak pro všechny k dispozici hodinové bruslení, které bude zdarma. V průběhu listopadu se konala výměna povrchu ve velké tělocvičně. Jak tato rekonstrukce probíhala? Rekonstrukce stále ještě probíhá a probíhá tak, jak má, to znamená podle plánu. Firma, která rekonstrukci provádí, tak je zkušená, již realizovala několik podobných staveb a je to vidět na přístupu jejich pracovníků. Jsou opravdu zodpovědní, všechno probíhá přesně podle plánu, jsou velmi pečliví, důkladní a já sem chodím kontrolovat průběh té opravy pravidelně několikrát denně a nemůžu si stěžovat, vždycky se na všem hned domluvíme a je to prostě všechno v pořádku. A v čem bude, co bude nového, nebo v čem bude rozdíl oproti tomu dřívějšímu povrchu? Původní povrch byl svým způsobem ošizený. Firma, která ho původně dělala, tak se zřejmě snažila ušetřit. Vyhrála výběrové řízení tím způsobem, že namíchala několik různých hmot od různých výrobců, vždycky vzala to nejlacinější. Samozřejmě každý výrobce má jiné složení hmoty a pak spolu ty povrchy vůbec nekomunikovaly. Hlavně byla nalitá přímo na betonové desce, takže byla velmi tvrdá. V současné době ta podlaha je vysoká skoro 9 cm, ta nová nástavba. Jsou tam udělané rošty z velmi kvalitní překližky. Nepoužili jsme ani lacinější OSB desky, ale opravdu jako drahou překližku, což zajišťuje při dopadu velmi kvalitní podmínky pro svalovinu, kosti a klouby sportovců. No a na tom je potom nalito 9 mm nebo připraveno 9 mm speciálního koberce z několika nátěry. Tady dole právě to modré je první vrstva, která je nalitá na tom gumovém 9 mm koberci, který zajišťuje další pružnost povrchu. Na začátku listopadu vyšlo tento školní rok první a celkově 28. číslo časopisu JGčko. Můžete si přečíst o besedě Jana Farského, o průběhu estetického kurzu 3. M či harmonizačních dnech 1. M. A nebo zajímavé rozhovory s novou studentkou z Itálie a naším úspěšným absolventem Tomášem Boškem. A u JGčka ještě zůstaneme. Kromě nového čísla, školní časopis v listopadu publikoval také nové webové stránky. Na stálé adrese jgčko.jrgim.cz naleznete například kompletní PDF archív, stručnou historii nebo aktuální redakci. V listopadu také probíhal Týden vědy Akademie věd. V rámci tohoto projektu se studenti sekundy podívali na zajímavou přednášku doktora Hrubého, septimáni pak zavítali přímo na Ústav experimentální medicíny Akademie věd v Praze.
Stejně tak jako v minulých letech, i tentokrát část studentů naší školy navštívila hřbitov válečných zajatců v Ostašově a vojenský hřbitov v Ruprechticích. Skupinka zhlédla také nástup 31. brigádní radiační, chemické a biologické ochrany a navštívila muzeum chemického vojska. Poslední týden v říjnu se 20 vybraných studentů naší školy zúčastnilo jazykového pobytu v Anglii, financovaného ministerstvem školství. Každé dopoledne studenti strávili v jazykové škole a odpoledne se vydali navštívit zajímavá místa, jako Londýn, Beachhead, Brighton nebo Hever Castle, kde i někteří vyzkoušeli vodní bludiště. Studenti se díky pobytu v rodinách mohli seznámit s autentickým prostředím, ochutnat typická anglická jídla a zdokonalit si angličtinu s rodinnými mluvčími. Operační program Vzdělávání pro konkurenceschopnost umožnil skupince studentů navštívit jižní Francii. Studenti se ve dnech od 7. do 13. listopadu společně s profesorkou Majerovou zúčastnili jazykového pobytu v městě Montpellier v jihozápadní Francii. V průběhu celého týdne navštěvovali tamní jazykovou školu a zároveň zavítali na spoustu zajímavých míst. Ku příkladu známý Pont de Gare, město Nîmes, slavný Avignonský most nebo přímořské městečko Sète, kde se dokonce někteří vykoupali v moři a ochutnali místní specialitu ústřice. Poslední den výuky všichni obdrželi certifikát o absolvování jazykového kurzu a vydali se na cestu domů. Všichni strávili ve Francii nádherný týden, během kterého se nejen zdokonalili ve francouzštině, ale přivezli si i kufry plné sýrů, vonavých mídel a pytlíčků s levandulí. Minulý školní rok studenti 3. ročníku semináře z dějepisu a zeměpisu natáčeli medailonky pamětníků stavby ve spolupráci se sdružením Ještě 73. Tato šestice rozhovorů se stala podkladem pro vznik publikace Vzpomínky na Ještět. Jejíž vydání se nyní připravuje a vy k tomu můžete také přispět a podpořit projekt vydání této knihy na Katalyzátoru. Zůstáváme opět u stejného semináře, avšak tentokrát se jedná již o současné studenti 3. ročníků. Ti v pátek 20. listopadu navštívili dny GIS. Jedná se o celosvětovou akci Dnů geografických informačních systémů. Letošní ročník s názvem Vody v krajině se poprvé konal v prostorách budovy G Technické univerzity Liberec. Studenti se v něm mohli seznámit s GIS a jeho využitím, k tomu jim sloužil zajímavý interaktivní program. Celkem 26 studentů z Libereckého kraje a 19 z naší školy se rozhodlo udělat si certifikát DELF. Toto mezinárodně uznávané osvědčení obdrží úspěšní řešitelé koncem ledna, kdy bude s předáváním spojen i zajímavý kulturní program. Pokud byste měli i vy zájem o tento certifikát, tak opět za rok dostanete tuto šanci přímo v prostorách JIRGYMU. Dne 26. listopadu se studenti naší školy, konkrétně Petra Kerdová, Vojtěch Bujárek a Barbora Novotná, zúčastnili dějepisné soutěže v Chebu, které se účastní vybrané týmy z českých a slovenských gymnázií. Tato soutěž má již v Česku dlouholetou tradici a je považována za velmi prestižní. Téma letošní soutěže bylo věnováno druhé světové válce v protektorátu Čechy a Morava a slovenském státu a československému odboji proti nacismu. A na závěr trochu mimo školu. Profesor Dlouhý se zúčastnil soutěže vysílané na ČT1 Míně víc. Vědomostní kvíz spolu se svým otcem s přehledem ovládl a vyhrál 20 000 korun. Pane profesore, gratulujeme k úspěchu. Mohl bych se vás zeptat, co vás k tomu vedlo, že jste se přihlásil do soutěže? No tak nejdřív děkuju teda za gratulaci. A co mě k tomu vedlo? Můj otec, který tam soutěžil se mnou, tak na ten pořad kouká a vždycky se rozčiluje, co ty lidi tam nevědějí. A když tam přijdu na návštěvu k našim, tak na to koukám s ním a vzhledem k tomu, že jsme obvykle shodneme na těch nulových odpovědích, tak já nevím, 4x z 5 případů to dáme, tak jsme říkali, že to zkusíme. A nebáli jste se neúspěchu třeba, že byste se ztrapnili? No tak jako trošičku, ale tak jsem říkal, že já něco vím a že můj otec je všeobecně vzdělaný, takže taky něco ví a
jako obavu jsme úplně neměli. Říkal jsem si, kdyby tam bylo jako nějaký výpadek, ale evidentně nepřišel, takže to dopadlo všechno dobře. No. A chtěl jsem se ještě zeptat, obdrželi jste výhru 20 000 korun, tak jsem se chtěl zeptat, jak s ní naložíte? No, je to jenom 17, protože to je zdaněný, že jo, 15% a myslel jsem, že to budeme mít na dovolenou, ale manželka už má jiný business plán, takže prostě uvidíme, co z toho zbyde. Poslední vysílání školní televize tohoto kalendárního roku je za námi. To další vám přineseme až na samotný nový rok. Do té doby vás však čeká i silvestrovský speciál. Na viděnou a krásné svátky.